já především děkuji knihovně Václava Havla za příležitost organizovat tuto besedu při příležitosti vydání antologie Paměť a trauma pohledem humanitních věd. A chtěl bych přivítat paní Nélu Beckelmanovou a pana Davida Vondráčka. A děkuji taky vám, posluchačům, za zájem, že jste přišli. Než vám řeknu trochu více o antologie, tak dobře slyšet, nebo o antologie, chci vám krátce představit hosté. Paní Nela Winkelmannová je ředitelka neziskové organizace Platform of European Memory and Conscience, Platforma evropské paměti a svědomí, která se zabývá vyrovnáváním se s vědectvím totalitní minulosti Evropy. K tomu účelu iniciovala paní Winkelmannová například vydání knihu Abychom nezapomněli, vypověd o totalitě v Evropě. Jedná se o ilustrovanou sbírku 30 životních příběhů lidí postižených totalitou ze 16 evropských zemí. Myslím, ta kniha je tam zároveň k dispozici k nahlédnutí. Paní Winkelmannová je kromě toho úspěšně zaangažována s platformou evropské paměti v různých iniciativách, například v projektu Mezinárodní spravedlnost pro zločiny komunismu. Na to a na další aspekty práce, platformy a paměti se určitě dostaneme během hovoru. Pan David Vondráček dnes patří mezi přední české režiséry dokumentárních filmů a reportáží. Úzce spolupracuje s Českou televizí, pro kterou připravuje populární dokumentární pořady. Jedna linie jeho filmářské tvorby patří právě paměti a zapomnění nebo potlačené, respektive vytěsněné paměti, což vyvolává často kontroverzní stanoviska, jako například jeho rekonstrukční reportáž divokého obsonu, zločiny a vraždy páchané na civilním německým mluvícím obyvatelstvu, který dokumentoval ve filmu Zabíjení po Česku. Film se věnuje události v postopoloprtech, když jeden měsíc po válce bylo postiženo téměř 800 civilistů československými gardisty a jinými složkami. A to v principě na základě toho, že mluvili německy. Dokument Zabíjení po Česku nebo Řekni, kde ty mrtví jsou, mapují část česko-německého traumatu. K tomu i dalším aspektům medializaci paměti a traumatu se určitě dostaneme taky během diskuze. Dovolte mi nyní krátce říct něco k antologii, k jejímu vzniku a kontextu. Paměť se stala aktuálním, virulentním tématem koncem 80. let. Důvodu je více, patří k ním revoluce, která probíhala v technice ukládání dat, rovněž konec starých evropských státních pořádků a konečně otázka toho, jak bude možná po smrti posledních očitých svědků udržovat památku na holokaust a další zločiny proti lidskosti, které přineslo 20. století. Pro střední a východní Evropu se dá změna ve vztahu dějin na paměti pozorovat velmi názorně na konci 80. let v souvislosti s pádem tzv. Železné opony. Tato událost změnila dějiny a pro naše téma především zajímavě osvobodila paměť. A taková osvobozená paměť je její důvod, že projekt antologie byla vytvořena v Ústavu pro českou literaturu Akademie věd, a to za účelem zpřístupňování teoretických podnětů zahraničních pamětových studií v českém prostředí. Antologie je zároveň jedním z výsledků kolektivní práce výzkumné skupiny Tým pro studium paměti a traumatu v literatuře a združuje vědecké pracovníky a postgraduální studenty Ústavu pro českou literaturu. Antologie má v názvu
paměť pohledem humanitních věd. Hlavní rozdíl mezi koncepcí paměti v humanitních oborech, například v literární či historické vědě, oproti biologii a medicíně spočívá v tom, že humanitní a kulturní vědy ho chápou paměť a trauma spíše jako jev ukotvený na společenské a kolektivní úrovni, než na úrovni individuální. Paměť je pro kulturní vědy fenomén sociální a kulturní, nikoli biologické povahy. Předmětem není individuální paměť jako jev lokalizovaný v mozku, nýbrž sociální a komunikativní dimenze lidské paměti, která lze označit pojmy jako kolektivní, sociální nebo kulturní paměti. K této základní vlastnosti lidské existence, to vytváření kolektivní paměti prostřednictvím komunikace a příběhu, se vztahuje všichni studie obsažené v této antologii. A tato komunikace probíhá mezi individuální paměti a zkušenosti politicky normovanou a společenskou korektností a rovněž vědeckými debatami o paměti a historii. Kolektivní a komunikativní paměť společnosti jsou proto rozvrstení do mnoha úrovní a zahrnuje množství partikulárních vzpomínek různých skupin. Státní svátky, například historická a národní muzea, národní památníky a politicky korektní retorika se mohou dostávat do sporu nejen s odlišnými politickými názory, projevujícími se demonstracemi nebo dalšími formami protestu, například na sociálních sítích, ale i s kontranarativy a protichůdnými pamětmi skupin a menšin, které podkopávají společensky a politicky korektní master narrativy. Já jsem nejde po konci. Že dám vám slovo. A na tomto procesu se toho podkopávání společenské a politicky korektní master narrativy a kanonu se podílí právě i věda, která analýzou paměti a konkrétních forem kultury vzpomínání přispívá v lepším případu ke kritickému vnímání minulosti. Vedle toho, že pamětové studie představují co by sebereflexy paměti a jejich médií, propojují vyprávění o paměti se sociální, kulturní, historickou situací a podmínky daného období. Tato konstelace představuje rámec, v němž se konkrétní příběhy paměti individua či kolektivu rozvíjí a časem mění, nebo se na ně naopak zapomíná. Tak zde končím tím vědeckým kontextem antologie, ale já myslím, že je to vědecká antologie, tak bych chtěl přece jen trochu blíž uvádět rám té knihy. A vlastně končím s konstatováním, že dějiny jsou o minulosti a paměť spíš o současnosti. Ale zároveň paměť ovlivňuje konstrukci minulosti v současnosti. A na tomto pozadí se dá říct, a teď cituju francouzského historika Jacques Le Goff, kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost, a kdo ovládá minulost, ovládá budoucnost. A paměť je právě důležitý nástroj k tomuto účelu, si myslím. Doufám, že to byl teď nějaký pěkný přechod. Abych dal už těch kolegům slovo a že bych chtěl ptát začátkem paní Vinklimanovou, jak se dnes vzpomíná na minulost a co se změnilo ve kultuře vzpomínání v posledních letech a měsících, třeba i na pozadí dramatických událostí ve světě. Ptáte se, jak se vzpomíná na minulost u nás v Evropě, nebo ještě ve větším kontextu?
Jo, jako tady. Protože vy jste jako s tou platformou vlastně víceméně specialistka. Tak, děkuji ještě za otázku. Já nevím, jestli jsem specialista, každopádně nejsem teoretička, dělám spíš praktickou práci. Vlastně na své biografii jsem prošla posledních asi 11 letech tady tou tematikou. Zabývala jsem se tím napřed hlediska spíš trochu politického. Pracovala jsem asi 3 roky jako jsem asistentka senátora Martina Mejstříka v parlamentu České republiky a to téma vyrovnávání právě s naší českou minulostí bylo velké téma, ale v rámci té práce jsme zjistili, že je potřeba to pozvednout na národnou evropskou. Takže jsme vlastně založili jako iniciativu českého předsednictví tu evropskou platformu, jejíž jsem se stala potom ředitelkou. Takže já trošku mám perspektivu na těch posledních 10 let a můžu říct, že tam se skutečně stal posun. A domnívám se, že právě je to díky vstupu, jsou tam dva faktory, které je důležité. Hlediska České republiky si myslím, že je zásadní, že vznikl ústav pro studium totalitních režimů. Protože já se tady zabývám především tou totalitní minulostí, viděnou z perspektivy dneška, takže napřed máme tu komunistickou, zatím máme tu nacistickou. A vznik ústavu pro studium totalitních režimů byl takový mužitým přelomem. Začal fungovat oficiálně v roce 2008 a v té době a založením archivu bezpečnostních složek, který je součástí nebo takovou podřízenou organizační složkou toho ústavu, tak se konečně dostala širší veřejnost dokumentům, které byly v té době pořád ještě částečně držené v utajovaném režimu a byly držení různých depotů, počínaje ministerstvem vnitra přes ministerstvo obrany, ministerstvo spravedlnosti a tak dále. Čili, a taky si možná pamatujete, že kolem vzniku ústru bylo takové jakoby pozdvižení, prošlo několik takových takzvaných afér, médií, světová veřejnost se do toho zapojila a vlastně ten, takový ten, taková ta demokratizace a to otevření té minulosti, přístup k dokumentům, který má na České republice zřejmě nejliberálnější vůbec. A když to porovnáváme s jinými státy v Evropě, tak skutečně u nás je to asi nejsnazší dostat se k dokumentům naší totalitní minulosti, třeba v té komunistické, chci říct. To znamená, že u nás začíná, když je člověk 18 let a podepíše badatelský list, nemusí být Čech, nemusí být příbuzný obětí, nemusí být obětí sám. Takže tady ta jakoby, demokratizace přístupu k těm materiálům způsobila takový asi nový impuls ve společnosti a umožnila také to, že se toho tématu chopilo i umění. Nevím, jestli se k tomu mám dostat teď, možná to jenom takhle, jenom se toho dotknu. Vznikla různá umělecká díla, která předtím možná by nebyla tak inspirována, protože prostě informace nebyly dostupné. Jako další impuls vnímám to, že jsme vstoupili do Evropské unie. A že jsme s našimi partnerskými postkomunistickými státy zjistili, že máme podobné problémy, s kterými se potýkáme, když to bylo, že v 2004 to bylo 15 let. A že jsou cesty teď, jak spojovat ty naše zkušenosti a tu naši práci s minulostí a objevování té vlastní totalitní historie na nějaké společné evropské bázi a že je možné dělat evropské projekty. Takže my v naší platformě jsme se soustředili na to, že dáváme dohromady takovou nadstavbu a hledáme, skládáme dohromady ty obrázky, ty mozaiky, které si vycházejí z těch jednotlivých zemí a zjišťujeme, že to dává docela velké obrazy té paměti, které se potom, dopeňuje na té evropské úrovni a snažíme se zejména zažít tu mezeru, která pořád ještě je mezi východem a západem Evropy. My pořád ještě vlastně máme takové neporozumění a neznalost vzájemně z našich dějin, naší paměti, našich traumat napříč tou bývalou železnou oponou. Jsou takové dva vlivné momenty, podle mě z českého hlediska, zpřístupnění těch nespojovaných archivních dokumentů a Evropské unie, to naše spojení a možnost tvorby evropských projektů a zbližování těch evropských dějin. Děkuji. Tak jsme už nakousli trochu otázku umělecké tvorby, medializace vlastně, že to bylo umožněno tím, že se otvírají archivy a byly zpřístupňovány. To by byla moje otázka teď pro pana Vandráčka, jak on to vidí tu stejnou otázku. Jestli se ta paměť změnila v posledních letech, nebo přístup paměti? Tady paní Renkrová mě asi
informace. Vy jste mluvila o té jako mozaice a té pestrosti vlastně těch různých pohledů na věc. Já z hlediska jako člověka, který se pokouší zachycovat příběhy lidí, kteří se nějak zamotali do 20. vlastně století, tak je ta otázka jako možnosti dneska je pravda, že se člověk dostává do archivu, ale je tam zajímavý jeden moment, který podle mě je dost zásadní, jako v českým pojetí historického vědomí, nebo jak to vlastně nazvat, že i ten ústav protitotalitní je rok 48 až 89, zatímco na Slovensku je 45 až 89. A přestože jsem zkoumal období 45 až 48, tak přesto je to podle mě z hlediska vývoje liberální demokracie, z hlediska úpadku totality, podle mě velmi zásadní období, o kterém se moc nemluví, nepíše, a není to daný tím, že by byla cenzura, ale jako kdyby nebyla společenská poptávka, protože by museli padat podle mého názoru některé mýty. Příklad, zítra je Druhá věc je samozřejmě, jestli to tak skutečně dělá, to skutečně dělá. Jo, ale v tom vašem pohledu jsem neviděl, že tam byla kritika sociálního institutu mladého vojáku, že od času jsou tam vlastně jako úplně proti hlavnímu proudu, jsou tam jako názory jako běžně jako dostupný, tak musím říct, co to jako prostě. Určitě nebyl žádný hodinu. Ne, co vydává. Co vydává. Já zrovna si nemám nějaký povídání s panem Jiřím Rychlem, že to je člověk, který vlastně skládnu 14 dní, takže 14 dní už nemá, podávají, a to člověk, který si koupil v roce 89 na zpátek, protože byl vlastně nejvyšším na raketama s národňovacíma. A je fakt zajímavý, že to bylo 7 tisíc prostě podniků, tady zaměřili podnikatelský elit už v roce 45, pokud se má co dočinění vlastně s těma Brešovná, Lidka, to má jako i roky německýma. Vlastně, takže chci jenom říct si paměti, že je dobrý, že se k čemu to může dostat, ale vůbec není vlastně to, co já nazývám, že národní socialismus na fašistický to vystřídá národním socialismem bolševizujícím. Myslím si, že tady pan Turku má podobný názor, já trochu vycházím z takový z té školy, mám Madlera a Bohumila, jak by doležela, tím jako třeba hodně ovlivnili, ale v tom, co já teď dělám, tak se pokouším zachycovat právě jako ty lidi, kteří už jako trpěli před rokem 48 a vlastně kritizovat i, jsem napsal prostě článek, který jsem toho hodně schytal, a to je filmy asi nevezmu Imra Dobrákovou, která vlastně muzea, co vlastně ona prožila, ale v těch zásadních momentech v roku 45 znárodnění let šla v roce 47. V roce 47 se ujali komunisti moci na Slovensku, už Husák byl šéfem svazu poverenců, s tím vlastně souhlasila Milana Horáková. Pospoverzala svoji kamarádku Helenu Kožolkovou, příbuznou bratru Čarčáku, kterou vyloučili z lidové strany. Tak si myslím, že to zkrátil, že vlastně jsou tady jako témata tabuizovaný, o kterých se nechce mluvit, a je to to období 48 a některé osobnosti nekomunistických politických stran, které ve své podstatě buď znají věty, nebo z nějakého svého idealistického utopismu socialistického už vystali tu totalitu. Jo. Takže co bude je, že člověk může zkoumat, ale to jsou období, které do kterých opravdu to je několik jedinců, který si troufnou do toho jít, protože to si tady o té historické většině, která je taková jako Benešovská politika. Děkuji. Možná bych na to reagoval nebo navázal, když je teď byla řeč o Miláně Rakové. Nedávno se objevil takový velký film, ještě otázka na vás, o lidi Bárové. Proč třeba není film o Miláně Rakově? Čím se to vysvětlíte? Protože ten životní příběh je
určitě se aspoň stejně zajímavý. On vzniká jako velkou film, jako jednocený scénář, já se mluvím s těma jako lidma, co ho vlastně připravují. Ale prostě mám trochu strach, že to bude prostě sochání do mramoru, jako idealizovaný. Vzniká velký normálně hraný film v nějaký mezinárodní jako o produkci. Ona je to jako česká hrdinka. A myslím si, se školou jsou knihy, já jsem si stalo, že tam nebude obkázat jako v dialektice života, to myslím jako marxistický. Vlastně máme dobro a zlo pomíchaný a duše jsou temné, jsme všichni andělé i dňávové. A myslím si, že to bude trošku adorace. Je to ale důkaz toho, že ten národ asi prostě nemá jako tolik osobností. A třeba nevznikl film žádný o Přemyslu Pytrově. Přemysl Pytr, každý zná, Radkova se vyvíná, Přemysl Pytr byl člověk, který zachraňoval německé a židovské děti po válce tady právě na Hrákova, a on tam jako moc s ním nespolupracoval, když se zachraňoval ty německé děti. A je to případ velkýho prostě humanismu, člověka, který šel proti proudu, ale to asi není osobnost, která by lákala masy a byla víc obecně povědomí, ale podobně za 23 let to bude jedna z nejvýraznějších osobností pro řečnice, které přemyslí. Když se tohle, tak nemáme skoro žádné filmy o významných osobnostech, dostatečných osobnostech z českých dějin. A taky se teď připravuje velkou film o Gabčíkovi jako Kubišově, operace Andrupo, je to ale nedělá jeho Češi, je to zahraniční produkce, která by měla teď největší roky. Takže tady je jako spousta práce. Těch jako velkých osobností, podobně jako je pan Bento, těch je určitě víc, kdybychom se podívali, jsou neuvěřitelné osobní příběhy z doby totality, které ještě vůbec nebyly literárně zpracovány, ale je prostě pro veřejnost. Takže prostě ta studnice je velká. Možná opravdu najít desítky příběhů, které by stály za stylování klidně v zahraniční produkci. Tam je samozřejmě pak to velký jako umění a jako mý málo kdo, aby měl historický povědomí, prostě nějaký názor na věc a dokázal napsat silný příběh, že jo. A to asi oproti Polákům, kteří vlastně, že jo, teď se vyrovnávají, jsou úspěšní celosvětově ty filmy s tím vlastně antisemitismem po válce a rumunský filmy, tak tady jako by to všechno šlo tak jako trochu jako po česku jen ne, jako hrám do nějakého jako traumatu nebo do nějakých velkých jako vášní. No. Taničky dobrý. Musíme se pomáhat. No, přesně to je. Ale přesně, proto, přesně jako dobrý, ale jako tak velký, že jo. Ve Francii jako nebudou rozumět. No. My máme třeba tady příběh lekce Josefa Brixa v té naší knižce. To byla naprosto neuvěřitelná osobnost. A jen motivy jeho života jenom za druhé světové války byl natočen v Británii v roce 46 film The Captive Heart. A hrál ho jako fiktivní postavu, která byla inspirovaná jiným, hrál Michael Redgrave, otec Vanessy Redgraveové. A on se vrátil do Československa s britskou manželkou a v roce 48 následoval vyhazov z armády, pokusil překročení hranic, zavření do uranového tábora v Jáchymově a smrt na infarkt v 41 letech. Ale to, co on dělal za vlastně době, kdy letal do Británie, to jsou neuvěřitelné věci, on byl opakovaný utěkář, neuvěřitelně úspěšný, to je prostě téma na celovečerní film, už jenom ta jeho britská, plus ještě ta československá zkušenost. To opravdu tady jsou takové osoby zapomenuté, zasuté a je opravdu asi nutné, abychom se věnovali, abychom je přibližovali naší současné generaci, protože my nejsme jenom tady, že vyberáme krásné lidi, kteří byli neprávě zapomenutí, možná i schválně. Čím to je jenom, že není někdo schopný napsat nějaký silný příběh, scénář? To nevím, to představit. No, tak já vlastně se, jako kromě toho, že občas dotočí nějaký dokument, myslím, tu vlastně lásku hlavě, jestli to sociální jakoby dokument, tak je pravda, že se pokouším zachycovat příběhy jako autentických lidí, jako žijou nebo jejich příbuzných. Jsem měl neokrály Šumavě, na krály Českého lesa, takový ty jako neznámý jako příběhy, nebo dokud žijou ty pamětníci těch odsunů, nebo jako strašně zajímavá historie, se málo ví, že na jihu Jižní Moravy, na Nikolsku, 4000 Chorvatů,
Liam kvůli tomu, že volil jinou stranu 346, tak byli odsunutý tam jako do Sudet, do Slezska, zase vyhrali jako Němce, tak jsem se tam našel fakt tři Chorvatky, které byly těch v Sudetech jako Slovenky, kteří ještě mluví chorvatsky, a v těch baráci žijí Slovenky z Bulharska. Jako, to je vůbec taky zajímavé, že máme tady 70 let největší demografické změny vlastně v Evropě u nás, která totálně změnila strukturu obyvatel českých zemí a kromě Čechů z vnitrozemí tam byly 10 tisíce, 100 tisíce lidí ze Slovenska, z Rumunska, z Bulharska, nejnižší sociální vrstvy s odiněním. A pak jsem to prostředí vyrůstal, ale natočil jsem o toho film a do země nezaslíbené. Tak je vlastně zajímavý v kontextu toho, o čem se bavíme, že další jako téma, kromě toho politického 48, vůbec není jako reflektovaná přísun. To znamená, že lidi šli do nových domovů a kvůli tráto a do třetí generace nenašli. Takže do pohraničí, pak je osvědný Čech a ty vesnice. Já to vždycky poznám podle toho, že ty svatý tam mají přepraný hlavy a kostely jsou, pokud jsou věťáci naopravili, tak jsou rozbořený. Tak i v té třetí generaci, jako by ten, říkám to blbě, ale nevím si to eugenicky, ten kulturně celotační genofond je oslabený. Když se podíváme na volby do radikální strany, kde je největší kriminalita, kde vlastně je nejvíce patologických sociálních jevů, tak je to v oblasti vlastně jedním třetiny území. A tam žijou lidé, kteří přišli z celé Evropy v 45. a nikdo to tady nereflektuje. A kdo to reflektuje, tak jsou cizinci. Jo, třeba Adrian von Arburg, nebo Klasán, americký autor, který se tady zaměnoval do české šlechty a teď dělá do pohraničí, protože říká, to je téma, kde během prostě dvou měsíců zmizelo veškeré obyvatelstvo a přišlo jakoby jiný a tady to dělali zpracovat. A to je, myslím, to druhý velký téma, kde ještě jsou jiný místa. Ano, myslím, že ten pohyb a lidi po válce je taky je zajímavý námět, ale když popisujeme dnešní politickou realitu, tak bez tohle poznání té kulturní civilizační změny jako a odklonu od základu nepochopíme, jak ty náměty nacionalismu nebo ty spodní trůdy jako postbolševický bez pochopení tady toho období. No, že bez jeho sedmin, bez reflexe opravdu skutečné a prostě reflexe toho období podle mě nebudeme lepší v téhle společnosti. A tam se stala spousta klíčových věcí, tam se stala klíčovým historickým příkladem Sovětskému svazu díky Edvardu Benešovi, který v roce 1943 podepsal smlouvu se Stalinem o válečné spolupráci a přátelství se Sovětským svazem. No, a pak se dá tak, jak byl Košický vládní program, byl připraven a podepsán, nebo byl připraven už v březnu 1945 v Moskvě. Kotval Stalin a Beneš u toho byl. A pak se to přijalo potom v Košicích v květnu. A na základě toho byla zakázaná účast pluralitní účast ve volbách 1946, byly vyřazeny jak sudetský Němci, tak všichni, kteří se jim nelíbili, to znamená celá agrární strana, konzervativní strany, takže volbám šly čtyři strany. A já do dneška slýchám, slyšela jsem teď, jsem historika, která myslím na historii CS před týdnem, jak říkala, že si občané vybrali komunisty v demokratických volbách. To je totální nesmysl. My jsme měli v roce 46 omezené volby, restricted elections. A tady, když se podíváte do postupu do těch komunistických zemí, podle své vás, tak to byl mustr, který se opakoval úplně všude. U nás byl v nejmírnější podobě, když jsme měli volbu ze 4 strana. Lidi šli k urnám, opravdu někde, to tam ten komunistům naházeli těch 40%. Ale když se podíváte, co se dělo v sovětské okupační zóně v Německu, a NKVD odvolekla 1000 vedoucích politiků a představitelů toho území prostě Německa do Moskvy, tam je bez soudu popravili. Byli mezi nimi starosta Pozdavo s manželkou za SPD. Byly tam významní starostové, významní politici sociální demokracie, kteří byli první, jakoby, kteří překáželi komunistům nebo budoucím komunistům v Německu v koupení moci. Tam se opakovaly volby a falšovaly se výsledky potom tak dlouho, dokud SED konečně do 47-48 nevyhrála a 49 bylo založeno NDE. A v Polsku byl dosazen maršálek Stalinův, který tam dohlížel na to, aby komunisti se koupili moci v Polsku krvavou cestou. A krvavá cesta byla skoro všude. Tady používám teror, hrůza, násilí, v Bulharsku přišla druhá armáda a
v září 44 do Sofie, nebo přišla do Bulharska a říká se lidově, což je taky není pořádně začlešováno, že během 40 dní zabili 40 tisíc lidí. A koho zabili? Stejné typy lidí, kteří se zabíjeli v Katyni, kteří se deportovali z bulharských států, prostě elity, státní úředníky, učitelé, policisté, studenty, intelektuály, profesory, režiséry. No. Takže dokladu máme asi 20 tisíc mrtvých, ale každopádně takhle se stanovovala komunistická nadvláda ve střední východní Evropě. My jsme toho byli součástí, takže je třeba to sledovat, jak si v těch souvislostech Beneš nás potom zdal Stalinovi smlouvou. Měli jsme omezené volby, přijali jsme prostě, vyhnali jsme Němce, aby to bylo jednodušší. A v roce 48 potom ten komunistický půjč taky nebyl až takovým půjčem. No, jediný, kdo si mysleli, že opravdu se dá něco měnit, byli studenti v roce 48, když je potom najmě nadat a nechali se zmátit. Ale to celé potřeba ještě pořádně zreflektovat a popsat skutečnou pravdu, jak se to odehrálo. Já si myslím, že to patří k tomu té emancipaci a k tomu dospívání toho českého národa, abychom vyrostli z těch komplexů, že jsme pořád nějaké oběti. Jenom jako replika krátka, vlastně ten model, který byl v těch lidových demostátech, ten popsaný ze státu a revoluce a dobrovolných tézích, že bude jakýsi mezistupeň toho bolševizujícího národního socialismu, to je pojem, který používal Mandler, ale ve svým podstatě vedeš pro 80% jako potom národa, zbavíme se divičního nepřítele a spasovat a nějak vyvídem, ale nepochopil pravděpodobně, že komunismus je stejně jako nacismus. Ale to, že se vědělo, přeci kromě oče, už je tak věděl 30. let, co Stalin dělal v Sovětském svazu. To známý ukrajinský hladomor, kde zemřelo podle dnešních pohledů minimálně 4,5 milionů lidí, to se vědělo, byli západní novináři v Sovětském svazu, kteří o tom psali, prostě se rozhodlo prostě tohle ignorovat a volilo se prostě jedno ze dvou zel se všemi důsledky, které jsme měli na 40 let. To znamená, že jsem se jako shodnoté, já jsem měl pocit, že budu ten trošku odlišný názor, že ten, že v svým podstatě s nadsázkou řečeno únor je jenom logická epizoda těch prozetních procesů v roce 45. Nebo i to hledá, nebo o toho až a lidi potom vlastně někoho říkáte. Ale hodně slova, že to co se... No já vím, že jsme už jako přímo u traumatu a u výdechní dějin. No ale je to teď tady jako jsme mohli zase hodně zvolat. Určitě něco, na čem ten málo lidí ví, jak je nutné to nějakým způsobem aspoň tematizovat. A jedním způsobem je právě dokumentární filmy, nebo nějaké akce naše platformy. Nebo když jsme teď o médiích, já bych chtěl využít i příležitost, jestli teď jsme mluvili o filmu, a mluvit i o další možnost, a to je literatura, jaká možnost má například literatura předávat takové problematické zažitky, traumatizující zažitky, a tady je pan Topol, který napsal právě takový román Chladnou zemi, který to právě tematizuje, taková traumata vlastně nacistické i komunistické. Já jsem měl pocit, že jsem v publiku, tak jsem hájený, jo. Já jenom teda ve zkratce, jo. Jako jsem pyšný, jo, protože jste mě oslovil, i když možná to každý nezná, že jo, ale vlastně k téhle knize mě vedlo taky nějaké pátrání po paměti. Já jsem před nějakýma 12 lety začal jezdit do Terezína jako reportér, protože Terezín zničili záplavy. Teďka vláda stála před tou otázkou, co s tím Terezín jako místo pěti, to musíme zachránit. A když jsem se potom Terezíně poploukal, tak jsem začal potkávat takový, já nevím, mám mluvit do mikrofonu, já budu mluvit dlouho. Tak jsem začal potkávat různý lidi. A mezi nimi takovou partu vlastně mladých lidí, kteří tam působili tak jako, měli dredy a byli takový hrozně free. Pak jsem se s nima bavil a zjistil jsem, že spousta z nich jsou lidi, kteří jsou z celé Evropy, z Rakouska, někdo tam byl ze Skandinávie, nějaký Francouz. A byli to mladí lidi, kteří se do toho Terezína dostali, protože pátrali po svých předcích. Třetí, čtvrtá generace holokaustu. A vlastně to, já jsem o tom pak četl spousta literatury, protože u některých lidí, jako by mladých, dochází k nějakému psychickému, nevím čemu,
traumatu, jako post, kde vlastně ten úplně mladý člověk se jakoby zasekne to obsese, jak se tohle mohlo stát. Jo. No a já teda jako zkrátím, on je pro mě takový klíčem k tomu, že ta pamětce pořád pohybuje. Pak jsem se s šokem dostal do Běloruska, kde jsem nacházel to hlavně, o čem jste mluvila, teda ty traumata zase z té komunistické diktatury. A že vlastně jak napsal básní Brabenec propadne, že se ještě dál propadá, když jako vědecky zkoumáte tu hrůzu. A já se pomůžu, že příští pořad tady od 7 hodin se týká knih Timothy Snydera, krvavá země, černá země, to je to území východní Evropy, kde teda vyhazování prováděli komunisti, nacisti. No a já v této knížce jsem jako vyšel po paměti těch lidí současnosti, který jakoby nemůžou plně žít, protože ta hrůza, která byla, jako nejde obsáhnout, nejde vysvětlit. A asi je potřeba to nějak zpracovat, nespracovat a nezbláznit se z toho žít dál. Ty máš tu jako polohu snad té knížky, že vlastně nejde ty symbolické stejné metaforičnosti do dobré a zla vůbec, jako jo. Že máš tu výhodu a talent v tom, že vlastně nemusí tam být přesný čas a prostor, ale zabýváš se hlubině tím člověkem, buď intuitivně, nebo napůl jako vědomě, ale má to ten metaforický přesah, jakým se vyslíšíš vlastně od nás, který tam máme čas a prostor a konkrétního člověka, což ti dává velkou svobodu, ale zároveň nejlepší věci o času a prostoru vyslíšíš samý jako metaforicky, když se podívám na světový román, třeba že to nebylo úplně na první plán dokumentárně primitivní. Jako přišel jsem na to, že vlastně zpracovávat, dejme tomu ty traumata, může být jakoby terapie. Zajímalo by mě, zda je to tu taky u vědeckých pracovníků. Že my se bavíme o strašně závažných věcech, no? A myslím si, že pro mě byla taky děsně důležitá kniha zapomenutého prozaika Jir Pik Satirik, který napsal knihu z Terezína, kde žil jako dítě, Spolek na ochranu zvířat. A to já jsem četl poprvé někdy ve 14. a bylo to šokantní, že on zpracovává ten benefit s černým humorem. A my tady mluvíme o strašně závažné věci, to jako smějeme se. A ten černý humor v lidových vrstvách, možná i u vědeckých pracovníků, může pomáhat. No určitě, bez umovu asi se ty nedá určitě. Jestli máme srdce měl společenskýho věce, technokratického fyzika, jako bez lékaři je nejvíc jako třeba jako celky fejmaný, lékaři jako národní socialistů, že jako hodně jako ta patience některých technokratických oborů je jako zvláštní a jistě pojedu v tom se sebefekci nemají, protože mají to empatie, která je daná jen části populace asi. Na to hrozně důležitou věc, jako terapie, je to strašně důležité. A stejně jako jedinec, který je traumatizován, tak potřebuje, aby se rozběhla nějakou psychoterapii, to znamená potřebuje třeba s odstupem času si tu věc prostě přebrat, třeba za asistence někoho, promluvit o tom, vyříkat to za sebe, vyčistit to za sebe, aby se mohl uzdravit a jít dál. Tak úplně analogicky to je ve společnosti. Ve společnosti, jak jste popisovala, to jsou už mimo Evropskou unii, Bělorusko, Ukrajina, jsou těžce traumatizované, ale my máme také traumatizovanou společnost třeba i ve Slovensku. A Slovinsko je malinká členská země Evropské unie, byl to takový jako úplně muster školák, že, který byl vlastně považován za nejvyspělejší z těch přístupových kandidátských zemí v roce 2004. A je 2 miliony obyvatel a mají 620 masových hrobů, které byly dodnes identifikovány na území Slovinska. To jsou masové hroby, vlastně už jenom ten název masových hrob je eufemismus, že to nejsou hroby. Jsou prostě místa v terénu, kde jsou zahrávání mrtvých lidem. Jsou naházení v dolech, jsou v krasových propastech, jsou zahrávání v nějakých škarpách nebo v kráterech, v nějakých granátech nebo bombách. A to je z doby konce druhé světové války, kdy tyto si uchopoval, uzurpoval moc Jugoslavie, kdy se etabloval, kdy vyvraždil všechny své potenciální skutečné politické odpůrce. A na konci druhé světové války totiž přesně
místě, nebyl zavřen do koncentráku, kde nechali vybadovat a pak je prostě zeslábe, odváželi do těch lomů a tam je střílené, vlázeli do šatka. Tam jsou dodnes prostě obrovské, ta trauma to jsou tak veliká, tam živá, jak tam jezdí, máme tam právě všechno, já jsem nerpala, jsem tam před týdne, to jsme tam probírali tu naši aktivitu za to nezdrávání zpravedlnou komunistické zločiny a ty lidi jsou tam do dneška úplně ustrašení. Ty lidé jsou traumatizovaní, oni pouze se jenom jsou schopni na to dívat pohledem obětí, oni nejsou schopni vůbec vnímat, kdo byl tenkrát pachatel, dívat se na takovou tu už vyšší úroveň spravedlnost a tak dále. Oni jsou zastrašení a oni jsou přímo zraněni. Jsem zažila různé věci, že mi prostě úplně cizí člověk se při cestě výtahem během špatel odvyprávěl strašné kanibalistické scény, které viděl jako malý chlapec, prostě co se tam odebrala za to, že máma zvěřte, kdyby se to udělí. Naši přátelé z toho slovenského centra pro národní výzkumy říkají, že oni nepotřebují ani tak historiky, jako forenzní DNA experty, oni potřebují naše psychologie, protože když chodí do těch prodejů, tak není snad asi nikdo v té společnosti, kdo by se toho nějak zprostředkovaně neúčastnil, kdyby třeba nevěděl o tom, že se zabíjel, nebo že někdo z jeho rodiny nebyl zabit, nebo se myslel, nebo někdo se třeba i neúčastnil, ale těch pachatelů vnitř. Takže oni říkají, že potřebují první řadě psychologie, že tohle jsou těžce traumatizovaní. Je to opravdu neuvěřitelné. Je to taková zrcadlový příklad toho jedince, který musí být psychoterapii, té společnosti, která potřebuje projekt psychoterapii. To je vlastně i u nás. Já většinu, když otevřená ta témata, která otvírá tady a pan kolega Vodáček, když opravdu podíváme tváří v tvář tomu vyhrání Němce, opravdu si to pojmenujeme, popíšeme to, řekneme, jak to bylo, prostě vyklopíme to na stůl, že se nám mohli vyhrání. Směrem, jestli můžu jako zážitek z těch postoporad. Poprvé ty lidi objevil respekt, já jsem se s těma pánama seznámil, tím bylo asi 80 let, když jejich táty, který velice blízky nebyly ve válce, tak v červnu měsíc po válce vlastně vytáhli a vojáci svobodové armády, jako je tam, jako znamenali, myslím, že se servisty Vidma, tak třeba sousedi se o tom pak báli mluvit a tak pak jedna paní vlastně se to rozbrečela a pocitila to aspoň jakoby vizuální svou účast a měla jakýsi pocit viny. No a teď ti dva chlapci, bratři, jejíž tam takhle zabili, tak když se to jakoby obysílal, to je chodí k tomu příšku, kde jsou ti, kde je symbolický hrob, a mě pak volala jim manželka jednou z nich, že tři dny plakali na tom kuse a že vlastně se jakoby uvolnili jako nějak. A to ještě tak jako zajímavé, to mě fakt překvapilo, že jsem dělal, což nebyly traumatické zkušenosti, ale zkušenosti na hledání identity, kdo jsem, což je prostě nějaký antropologický nějaká konstanta. Po těch lidech, co ještě dovolené učí po válce, tak jsem si ve filmu Na země nezaslíbený vybral Vibolu, který je 14 let, gymnazistka s maminkou, jeli do Rumunska, do rusínské vesnice, odkud jeli těma dobyčátama dobrovolně do těch vil variantů lázeňských. A ta holka, že jo, 14-15 let, tam stála u těch chaluby a půl dne tam brečela. A já jsem si říkal, jako vlastně, ona už je druhá, třetí generace vlastně v tom pohraničí. A že a začala pozorovat takový zajímavý nový jako fenomén, že kde máme 20 tisíc mladých, mladých 30 tisíc Slováků, Rusíny, Bulhary, že v té třetí generaci je podobně, jako tady mluvil pan Tupol, vlastně ze stále traumatizujícím kontextu o to Terezíně, tak i tady chtějí vědět, odkud jsme vlastně přišli, jak to, že se tady necítíme úplně doma a potřebovalo se to jakoby srovnat. A to je taky reflektovaný žurnalisticky, dokumentárně, filmově, vlastně fenomén, který existuje v společnosti a já už jsem to pohraničí a mám tak se tam vyrůstal jako v pomíchaném to právě, že každý soused je jiný, tak mě to jako zajímalo, tak se tak třeba o to mohl natočit, ale to bych myslím nějaké egocentrické, ale nic pro mě vlastně není. No. Takže vlastně jako trauma jedna, která bude zrovna z války, jakože, a potom je jako potřeba hledat sám sebe, když třeba z těch Rusínů po válce v pohraničí dělali Slováky, Čechoslováky a měli vlastně identitu. Já jsem trauma samozřejmě má něco, co činění s hledání identity. A já myslím, že jenom
vrátil k tomu románu Chladnou zemi, že to je nejenom takový román, který popisuje traumata, ale spíš je to i reflexe toho, třeba jak se, nebo ukáže nějaké problematické strany, stránky zacházení s traumatem. Třeba když je to takové jev jako holocaust business, když se to Terezín začíná postupně proměnovat v takové hippie vesnice, nebo takové, kde se spíš provádí nějaké koncerty a to všechno vypadá už spíš jako velký karneval na pozadí toho holokaustu. Nebo jestli to možná špatně interpretoval, nebo četl? Nebo... Já, jestli teda můžu, já jsem zažil takovou legrační historiku v Berlíně, kde jsem byl rok v Berlíně a tam jsem tu knižku psal. Tam jsem se kamarádil s jednou holkou, která pracovala v koncentračním táboře Sachsenhausen, jako taková, říkám to dobře, taková jako kulturní holka, která tam dělala něco pro turisty. A zažil jsem tu strašně opěrnou hádku ve 4 ráno, kdy ona se strašně hádala se svou kolegyní, která pracovala na místě koncentračního táboru v Ravensbrück. A ty holky se strašně pohádaly, ona říká, kurva, to je ten feminismus, vy tam máte víc prachů, protože to byl lágr pro ženský. A my tam máme všechno rozvlácený, nechcete prachy. Byla to halucinační okerecká historie, ale to byl tenhle ten biznis. Ale něco mě napadá, jako třeba i ta moje knížka, kterou zmiňujete, témata, o kterých mluvíte, ty traumatické témata překrývají, dejme tomu, holokaust, nacistický Německo, komunistický Rusko. Že? Ale aniž bych to chtěl nějak politizovat, co by teďka dotáhlo? Jak jste říkal, David, vy jste říkal, že vlastně o těch traumatech se musí mluvit, aby se z nich všem dostal. Jako já vidím tu německou společnost, kde teda se umývá do nekonečna a každý dítě v základní škole vám vyjmenuje Dachau, Auschwitz, všechno vidí. Ale v Rusku o tom gulagu neví nikdo. Já bych to zase řekl politicky a kýčovitě. Současný obraz Německa je klíčovité vítání uprchlíků, jakkoliv problematické, ale je tam rozpřátelná náruč. A zase, jednomarevně, Rusko je voják v Gruzii, voják v Donbasu, voják na Krymu. Ta společnost, která ty traumata nereflektuje, nemluví, netrápí se, vítá. Ta společnost, kde je volek zapomenutý, střílí. Říkám to možná na spal provokativně. Asi jo, to se řekl fakt taky zásadnější, asi tady je to zhrnul, že jako, jsou všechny názory, že se furt jako, o tom popovídá, že se furt topíme, ty traumatika furt je jako, že sebereflexe a že už to dobost, ale fakt je to, že je to vlastně psychoterapie té společnosti a pokud není ta živá diskuze konfliktní, tak je to vlastně uzavřená společnost a je to totalitní nebo autoritativní společnost. No. I když zase tam najdeš jako volné zóny, jako těch jako v vozovkách elit, nebo lidi, kteří o to mají zájem, ale není to pro rozkutu společnosti. No. Tak jsme v Rusku, je to tak. Prostě úplně klasický příklad toho, co se stane, když se nereflektujete své národní dějiny, když si nepřiznáte, co se stalo, nepojmenujete věci a neřeknete si pravdu. Že přesně ty výsledky jsou točení se v kruhu, autoritářství, totalita, prostě neschopnost demokracie, neschopnost a reflektování práv druhých, neschopnost vůbec poznání práv, základních práv a svobod. Prostě tam to všechno ustupuje tomu kultu toho národního nacionalismu, toho velikářství, toho neporažení ve válce a tak dále, vítězství nad nacisty a tady ten obnova kultu Stalina a podobně opravdu strašová. A já chcem teda, že tady k tomu tématu krásně se nám to tady spojuje, protože to vidíme úplně stejně. Já mám kamarádku z New York, která je, má zajímavý osud, je dcerou českých imigrantů v roce 68, ale její maminka seděla 5 let v 50. letech jako politická vězení. A její rodiče žijí, obě mají pozdních 70 let, žijí ve Frankfurtu a Dana žije v New Yorku. A její maminka celý život neprobovala o tom, co se jí stalo v těch 50. letech, to vyzerá, to odmítá mluvit. Takže to trauma se přeneslo a Dagmar. A Dagmar se zabývá prací s traumatizovanými ženami, protože její vlastní maminka prostě s ní potom není schopná vůbec s ní o tom mluvit.
Tak dělá pohybovou terapii pro děti z násilí, nebo prostě ženy, které potřebují. A přijela jsem do Prahy a bavili jsme se tady znovu, to bylo teď na podzim uprchlické krize, a Dagmar říká, vy jste všichni traumatizovaní v tom Vyšehradu. Vy prostě nemáte schopnost empatie k druhým, protože se sami tak zabýváte sami sebou. Vy jste tak ještě postižený tou totalitou, vy jste tak jakoby bolestivý a zranění, že vy prostě nemáte schopnost otevřít to srdce na neštěstí druhých. A to je přesně to, co říká to Německo, které se prostě 60 let od konce války důkladně zabývalo vlastní vinou, zabývalo bolestí, zabývalo zločiny, zabývalo oběťmi a vyčistilo si to a je schopno otevřít srdce a ukázat empatii lidem, kteří jsou noci, kteří potřebují pomoc. My jsme tam mezi, my jsme úplně zlaženi do svých vlastních midráků a trauma a pak je, nejsme schopni otevřít náruč uprchlíku, nejsme schopni poskytnout někomu, kdo trpí pomoc, protože my trpíme víc vlastně vnitř, my jsme víc zahrnení z těch programů. Tak tam máme tu Rusku, která je vedená už úplně absolutní, která by ty uprchlíky asi střílela, nevím, jestli Rusku se vystřílela, tak se ještě. No a abych teď mohli... Ano, dětí v dalších generacích. Ještě mám jeden postřeh zajímavý vlastně práce a znám šéfa vykopávek na Kypru. Tam Spojené národy vykopávají exhumují oběti občanské války řecko-kyperského konfliktu na Kypru a Spojené národy tam mají 50 archeologů, kteří jejich úkolem je opravdu exhumovat ty osoby, které jsou tam někde zahrabány z krajiny, oni tam házeli, oni tam vraždili lidi a házeli je do studní. A ty studny se zasypávaly, takže Spojené národy tu mají normálně rybatlový bagr, takový, který si používá v nerovnaných povrchových dolech, a normálně tam odehrávávají krajinu, protože je to jednodušší, než hledat v krajině, kde jsou zasypané studně. A tenhle ten člověk říká, každé euro, které do toho dá, Spojené národy, prostě se nám mnohonásobně vrátí, protože my léčíme tu toxicitu, on hovoří o toxicitě ve společnosti, když jsou nevyřešená traumata. On říká tam zmizeli bratři, tetičky, příbuzní a ono se to dědí v té rodině. Ta rodina ví, že tam je nějaké bolavé místo a ono se to předává dětem, předává se to vnoučatům a ta společnost je otrávná. Takže on říká tady ty práce na tom způsobem exodování, prohledávání mrtvých jsou práce, které tu společnost léčí z té toxicity. To je prostě vysoké úřední a spojené. No to je zase skoro správně, co jsem tam popovedal. Že to je vlastně fenomén transgeneračního traumatu, že je popisovaný jako v psychologii a je i součástí třeba konstrukce kulturního traumatu, které může mít zase identifikační aspekty, třeba když je to může studovat identifikační aspekt, že česká společnost je uzavřena a není otevřena. Ale to je, možná budu užít pro diskuzi s posluchači. Já bych chtěl, že jsme teď narazili na otázku migranty a paměť. Chtěl ale říct, že z jedné strany v České republice jsou už nějaké nejací migranti, přece třeba z Ukrajiny nebo Vietnamci, a co se od nich a čekat třeba ohledně paměti těch nebo kulturní identity, když jsou tady v Čechách, a jestli oni se dokážou, když třeba Vietnamci tady žijou už taky několik generací, identifikovat s českou kulturní paměti. Co jim třeba říká okupace 68, nebo Mnichov. To by byla teď otázka, myslím, jestli to může být. No tak jako jako na ty sociální struktuře, na ty jsou tak, jak tam ty studenti, kteří asi mají zájem, jinak ty lidi si žijou praktickýma starostma všichni dne. Já si vzpomněl, že znám jednoho vietnamského faráře v severních Čechách, není vesnici, jako původem studenci, a tam chodí dvě karpatské Němky a jedna Slovenka jako do kostela. Tak si člověk říká, že kdyby v roce 37 se teď jako někdo probudil, a tady je panář z francouzské výtočky spolu jako ve svém kostelu, že ta změna jako odekávala. Já si myslím, že záleží na tom, na
na individualitě toho člověka, který má svět, a tam to vždycky subjektivní, jako na vzdělání, na tom, jestli má radši biznis, alebo chce studovat v Americe, to tak individualitě, čili tady jsem si nekoufl nějaký velký záhled, ne? Právě zrovna tohoto období, který je vytisňovaný zase v 68.
taky o tom jako moc není. A děti se neptají svých a vnukové svých tátů, proč je do komunistické strany, když tam bylo už roce 72 milionů, že? Protože to tak nějak, každá rodina to tak nějak měla nějak po Česku se to pak hlavu, ale že by to bylo téma, který by hýbal, to asi ne. Možná malinko odporovala, já si myslím, že to je téma jako důležité, že jako transgenerační tady to trauma je. Projevuje se to třeba v tom, že máme dost rozdělenou společnost. Pořád máme ještě stalinistické komunisty v parlamentu, kterým se dovoluje, aby spolu rozhodovali o zákonech, aby spolu rozhodovali o volbě prezidenta a podobně. A to naopak iniciuje spoustu aktivit z té grassroots úrovně. To znamená, tady máme velice kvalitní nemátky, které dělají právě tu práci s pamětí. To si myslím, že je právě stimulováno tím, že tady je jakoby to udušené trauma, tak by ta politika zapomnění tady fungovala a není to dobře, protože ty tlusté čáry prostě nedrží. Jak říká Joachim Gauck, ta tlustá čára prostě je blbost a nedrží, to se nám provalí, prostě to tu nedrží. Takže tady máme tady příběhy bez krája, máme tady post velmi lidovká, vychází pořádky strašně zajímavé osudy, tam se dozvíte právě o rozpolačování, že o nástrojování kníže, i jednotlivých osudek máme tady člověka v tisí, který to dělá, konec konců my to děláme taky, my taky jezdíme do škol, tak s těmi našimi počítankova s pamětníky, dělá to řada dalších iniciativ, FAN a podobně. Čili to je taková jakoby ten projev toho, že tady to trauma je. Že je tady potřeba od spodu se tím zabývat. To není naopak, my třeba válčíme nebo válčíme. Máme problémy třeba s ministerstvem školství, protože ono velice pomalu a zdrávně vůbec takové věci podporují. Tohle to zvědá se jedno grantové kolo, se jako podporují takovéto aktivity na výuku dějepisu, ale to není v osnovách, prostě se na to nejsou a tak dále, že to potlačené téma tak je. A já myslím, že se zkušenosti jezdíme po školách, jezdíme po všech krajích, do středních škol, nebo do gymnázií, že záleží na učitelích, ale děti mají zájem. Děti mají prostě zájem, ten zájem pracují mezi literatuře, fakt jsou i... Přes příběh se k tomu dostat ročně, dětská mají zájem o příběhy. Každý dítě rádo poslouchá pohádky. I teenagery mají rádi příběhy. Prostě příběh toho jednotlivého člověka je mnohem lepší než spousta učebnice dějepisu, se čili. A ta mladá generace určitě jakoby to trauma není citlivá, protože na ty příběhy velmi slyší. Ty dětská taky chtějí vědět, z jaké země pochází, co tam je jejich rodiče. A já si myslím, že čím víc budou přístupné ty informace, čím víc tomu bude věnovat umění, ale i třeba čím víc prodělat biografie, našich statečných nebo zajímavých spoluobčanů, tak tím víc se to zpracuje, tím líp nám bude, říkám, vylečíme se z těch traumat a uděláme i vlastně zadost těm lidem, kteří mezi námi žijí a byli obětími toho režimu. A co je prostě její zkuste, věřím, že polovina populace neklopne pro povolenosti. Já bych měl vlastně, co se týče vztah mezi dějinami, jak jste tady vykonovali o tom, že třeba fakta, věci, které byly, které já můžu říct, věc identifikovala, a na druhé straně reprezentace, jak to zabývá v dokumentování chvíli, jak je mezi nimi vztah, zvláště v tom, kvůli tomu, že v totálních spoločných nedokázali jenom k tomu, ale taky k všeobecným lží o tom, co to bylo za kafu. Tak ale můžeme mluvit o kolektivní paměti, když kolektivní paměť, který v českém případě, zahrnuje spoustu polopravd a nepravd. Na druhé straně, historická fakta, mohou být doložitelné, ale všeobecně neznámá. Jak můžete vysvětlit, anebo na jakési východní speciální situaci? No, jestli vám můžu rozumět, tak skutečnost je taková, že je tady jakýsi tichý souboj o tu Deutschen Souheit, jako o tu, kdo má tu pravdu o tom, jaká byla ta minulost. My se snažíme, a já tomu přistupu zcela pragmaticky, my se vyhýbáme nějakým ideologickým nebo vědeckým diskusím. Tam jde skutečně o ty příběhy. A my si myslíme, že čím víc příběhů a skutečností bude známo, tím víc se to samo nějak usadí. My samozřejmě máme tu
jakoby dominantní ten narrativ, že to byla diktatura, byla totalita, prostě byla tady lež, nepravda, všechny ty negativní věci jste popisoval. Samozřejmě jsou tady jiné skupiny ve společnosti, třeba příslušníci pohraniční stráže, kteří dodnes prostě mají své weby, kde se glorifikují a kde prostě si říkají, jak skvěle chránili tuto zemi před četí si toho válkou, že to stříleli uprchlíky do zámku, kteří utíkali z téhle země. Takže jakoby, ta narrativa v té společnosti jsou, nebo ty narrativy jsou různé. Já myslím, že čím víc takových jakoby, osobních příběhů nebo literárních zpracování té historie vyjde na povrch, tím méně se bude pohybovat v lze. A tím jednodušší bude získat nějaký širší společenský nebo široký společenský konsenz o tom, jaká ta doba skutečně byla, co se tam právě bylo. Ale já nevím, jestli mám to správně. No jinak řeknou, že chcete dělat jako si aerobus politik, abyste tak vytvořili kolektivní paměť v tom, aby to lepěho zakrvalo, jak to bylo. Já se pořád vnímám toho slovo politika, ale snažíme se vytvořit dokonce i nějakou evropskou paměť kolektivní, která zahrne příběhy, opravdu historické příběhy těch jednotlivých zemí střední a východní Evropy. Už jenom to třeba, jak přišli komunisti k moci, těch jednotlivých zemí jsou strhující příběhy. Jsou to příběhy těch sfalšovaných voleb, jsou to příběhy vraždění, jsou to příběhy prostě, jo. Takže asi ano, snažíme se nám dohromady takový jeden, tu mozaiku a ten příběh evropský, no, kde prostě my chceme, aby se příběh i toho, co se dělo za železnou oponou, stal součástí toho evropského dějného příběhu. Já to říkám teda laickými slovy. Já si můžu krátce, že vlastně si vytvořit často jakoby téma nějaký, který jako není známý a možná trochu provokativně objevný, tak když jsem zjistil, že jsou tady stovky lidí z velkostatkářské šlechty, ale není to ta historická šlechta, jako jsou kýžata, hrabata a baroni, ale takzvaný Ritterfond a Schlechtitzpol. A to jsou stovky lidí, kteří vlastně dostávali za Rakouska i v roce 1718 šlechtický titul, jakoby formálně, a oni hodně restituovali. Jo. A je to sociální skupina, která je u nás jako, úplně jakoby na okraji, a já jsem se pokusil ji rehabilitovat jako vlastně elitní velkostatkářskou šlechtu, a teď jak na to, tak jsem si koupil od županice knížku Česká domorová šlechta a z několika rodů, který jsem objel, který mi byl sympatický, tak jsem si vybral pana Špačka, který vlastně Kokořín, který jezdil prostě bulozerem a tak se z rádia dozvěděl, že jezdil Kokořín, tak se to volí o něj kurák stará. A pak obě velmi zajímavou rodinku Šimonků, kteří mají hrad, mají Stránou zámek, Lobeč a Housku. Jo. A holka, který je asi vyšší 28 nebo 26, tak studovala dějiny o umění. Šla okamžitě na zemědělskou školu, hrská je velkostatkářka, říká, že má auru, která láká může 2700 hektarů. Chodí v holinkách, chodí na lovy, od rána do večera se stará kulturně, ekonomicky, volí si o vole. Tak já přes tuhle tu nazval jsem to princezna z Lopše. Já přes tuhle tu sympatickou mladou krásnou dámu se pokusil rehabilitovat nebo ukázat sociální skupinu, která u nás není vůbec známá, která nikdy nebyla komunistická, byla ta skupina, která ale není s tím jako velký šlechty, jako známe Černiny a Schwarzenbergy, a ve svým podstatě rehabilitovat velkostatkáře jako stav, kteří existují v Polsku i v NDR a u nás jako o nich nikdo neví. Jako, a ještě zajímavý to, že mají teda ten šlechtický titul, který dostávali za zásuvy. Jo. Takže já přes to, co si myslím, že je poltabuizovaný nebo bílý místo v dějinách, se pokusím něco historicky nastudovat a pak najít ten příběh. A ne pokaždé se to podaří. Jo. Jo, takže vlastně, ale vůbec to nedávám ideologii, to je jenom krásný prostě fond, která prostě se stará o svý statky a těm milionům, to tu ukázání lidí, co je půl milionů diváků, to řekne, podívejte se, jako vlastně, jak to teď rád bylo, když uzavírali majetky a když jsou to slušní lidi, kteří se starají o svůj majetek a jsou dobrý hospodáři. A trochu nabourávám ten ideologický, prostě socialistický mýtus. Poslední otázku, možnost odpovědět na poslední otázce je ještě. Vy chcete ještě reagovat? Ale pokud má někdo další otázku.
Krátko, dělej, krátce prosím. Tak je to, ale zároveň co chci říkat. Ale já bych chtěl poměrně pochopovat těch měsíc. A to případ je, že řekněme, pachetel v určitě z postrokalatelní společnosti bylo víc, kteréž opětí. Neříkám, že tak to bylo, ale v případě, že tak to dá se mluvit dokonce i o tomu pachitelu, nebo jen o tomu těch obětí. A jak na to můžu znamenat pro společnost, pro docna, jak můžu vytvořit paměti ve takové společnosti. Karolské, trauma pachatelů, tak to v podstatě asi ani neznám. Protože vím, že třeba neexistuje fenomén, co říkají v Německu, to je Ruhrgebiet Heza, to znamená hotel projevující příležitost. My třeba víme, že nacističtí pachatelé vesměs odcházejí na ten svět, aniž by vůbec řekli svým rodinám, co vlastně dělali. Já to vím, já jsem to manžele Němec, oba jeho dědečkové byli aktivní prostě na druhé války, jeden byl ve Wehrmachtu, jeden byl lepší, jak je vybrat. Toho teda ostřevali na východní frontě, ale ten dědeček, co byl ve Wehrmachtu, toho jsem zažila, ten nikdy neřekl, co dělal v Řecku, dostal jako váleční kříž, že tam musel zabíjet partizány. Odešel prostě z tohohle světa a nikdy nikomu nic neřekl. A to prostě je tak, je strašně málo případů pachatelů, kteří by po změně systému se šli do sebe a obrátili se a začali mluvit. Takže já nevím vůbec, jestli pachatelé mají nějaké trauma, možná jestli ne, asi ho mají nějaké potlačené, ale nesetkala jsem se s tím, že by to bylo nějak výrazně tematizováno a třeba potřeba to tady u nás vím, že existují další bývalí příslušníci STV, kteří rádi chodí do médií a vyprávějí o tom, co dělali, ale třeba víme, že nějaké Štrougal a podobní vizicí vrcholní představitelé komunistického režimu pořád žijí v té ideologii a v té mentalitě, která zůstala vlastně jim úplně jaksi v krvi a vyjadřují se pořád ve stejném duchu, takže myslím si, že u nich snad ani žádné trauma možná ani není. Třeba Štrougal může za 60 lidí zabít na železné oponě, za 30 lidí se 33 se už kvařilo na elektřině, když v 60. letech bylo ještě železné oponě a bylo vysoké napětí. A ten člověk vypadá, že možná ani žádné skrupule nemá. Protože musíme teď pomalu nebo pomalu. Já bych chtěl jenom dodat, že vlastně trauma pachatelů existuje takový obsáhlý román, Rick Tlustej, který nedávno, už je to asi 7 let vyšel od toho a Angličan píšící francouzský Jonathan Littell. Nevím, jak to bude teď český ten název, Dobromyslíci, nebo no, německý ti Wohlgesinnten. No to je prostě takový příběh SSáka, který tam je, se podílil na různé věci, masakry zabíjení Židů tam na Ukrajině. A tohle právě tematizuje celý ten román je napsaný z perspektivy toho pachatele. Laskavé bohy. Jo, no, nějak tak, ano, já. Littell, se bude tam. Littell, jo. Jonathan Littell. Nebo Littell. Je to moc nevím. Jo. No, to je nic jiného. A pak, já musím jen, že to je třeba z perspektivy pachatele, že to přece jen v německé literatuře aspoň existuje celá řada už takových románů, tematizující románů. No, já mluvím teď o, ano. Ale Gita, ta novinářka Gita Sereny, napsala toho Štérovi. Ten je zajímavý tím, že on udělal tu reflexi tak jakoby na půl, jo, a nikdy nepřiznal, že riskoval ty Židy z těch čtvrtí, kde se měli stavět tyhle ty věci. A on jako intelektuál, který ho brali jako vlastně takovýho elitáře, tak jako technokratického, který měl takový tvrdění nacista, tak ten, ani on neudělal tu hlubinou sebe reflexi, vždycky tak jakoby na půl. No. A to on je, myslím si, že tím je typický jako část vlastně ty německý vlastně trojnice, co částečně kolaborovala pro český politický poměry. Je tak jako na půl. No je to zajímavé téma, ale bohužel musíme teď už bohu díka.
končit. Já ještě jednou děkuji moc krát za účast a za zajímavé myšlenky a podnětné názory hostům a i vám posluchačům. A děkuji ještě za příležitost tady to zorganizovat.